Zůstáváme v těch nejpodivnějších hotelech, jako je ten s robotickými dinosaury, hotel v zábavním parku, podvodní hotel a další, které vás naprosto ohromí. Letíme do Soulu na náš první podivný hotel. Zvenku vypadá normálně, ale uvnitř vás vítají robotické dinosaury, kteří na vás řvou. Doufejme, že nekousne. To je opravdu zvláštní. Ale ne tak zvláštní jako roboti čarodějové na recepci. Říkají nám, že se musíme zaregistrovat. Takže použili jsme tento stroj k získání klíče od pokoje. Jo, tak divné, žádní lidé. Zamířili jsme k výtahu, přiložili jsme naši kartu k čtečce a automaticky to zjistilo patro, které jsme potřebovali. Potom jsme šli do našeho pokoje. Na první pohled vypadal docela normálně, ale je tam tablet, který vám umožní objednat ručníky, župan a jakékoliv toaletní potřeby. A ta nejpodivnější část, robot tě přinese. Nečekej, robot všechno udělá sám. Přijde k tobě, zavolá výtah a dokonce zaklepe na tvé dveře. Ahoj. Dostal jsem ručník. Toto je jen první z mnoha podivných hotelů, které navštívíme, jako například Lego hotel postavený z kostek a Aquarium hotel s největším vodním parkem na světě. Následující ráno v Koreji jsme se vydali do dalšího hotelu. Toto je podivný hotel ve stylu kawaii. Vstup je už super roztomilý. Jsou tu také mnohé malé kachničky. Toto místo je určitě školka. V pokoji nás opět přivítala hromada kachniček. Kachní lednice, kachní hrnek, kachní polštář, plyšové hračky jsou všude, dokonce i na lampě. Ale nejdivnější je bazén s míčky přímo v pokoji. Vím, co musíme udělat. Ha. Je to divné, ale skvělé. Opravdu divné. To je disco koule. Myslím, že mám nápad. Nikdy jsme neviděli tak podivnou koupelnu. Je celá vyrobená ze dřeva, dokonce i vana. Doufám, že to neprosákne. Dále jsme opustili Koreu a zamířili do Dubaje. A teď se chystáme splnit sen každého dítěte. Bydlíme v podivném hotelu, který vypadá, jako by byl postaven z Lego kostek. U vchodu vidíme, že všechno je vyrobeno z Lega. Recepce je super divná. Je plná Lego minifigurek. Zatímco připravují náš pokoj, můžeme se bavit v obrovské Lego herní oblasti. A teď konečně míříme do našeho pokoje. To není možné. Disco koule ve výtahu? Jakmile se dveře otevřely, viděli jsme halu plnou pirátské tématiky. Pochodeň vyrobená z Lega. Okamžik pravdy. Otevíráme náš pokoj. Pokoj zcela odpovídal pirátskému tématu podlaží. Dokonce nás přivítala Lego opice. Je to také stůl, na kterém můžete stavět z kostek. Tady je naše ložnice, kde budeme všichni spát. Zajímalo by mě, co je tam. Vítejte. Co? To je tak děsivé. Vy dostanete spodní postel. Hlásím se na horní postel s Angelinou. Myslím, že jsem už z téhle postele trochu vyrostl. Vypadá to, že Glenn a já jsme jediní, komu se líbí dětský pokoj, ale Tony a Helen měli připravený další pokoj a uvnitř překvapení. To bylo nejpodivnější narozeninové přání mého života. Obří Lego kostka mi pogratulovala. Bylo to opravdu divné. Je tu také malá koupelna s pirátskou hlavou a pavoukem. Tony, tady je pavouk. Děláte si ze mě srandu. To je jen první z mnoha podivných hotelů, které navštívíme. Připravte se na ještě šílenější hotely. Po prohlídce pokoje jsme šli do Lego města a našli obří model Dubaje postavený z Lega. A tohle je miniaturní verze nejvyšší budovy na světě postavená z Lego kostek. Mimochodem, v tomto hotelu jsme už byli v jiném videu. Podívejte se na něj tady. Pak jsme se rozhodli projet na horských drahách. Jsem trochu nervózní, že na téhle horské dráze pojedu. A ty? Ne. Náš další podivný hotel se nachází v centru Dubaje. V této obrovské neobvyklé budově nás přivítal 3patrový luxusní apartmán se 3 obrovskými ložnicemi a koupelnami. V žádném případě. Nejzajímavější část je za závěsy. Výhled z našeho pokoje je na lyžařský areál. Je to takový podivný a šílený nápad postavit lyžařský areál se sněhem uprostřed pouště. To je šílené. Jak přinesli sníh do pouště? Ale pokud by vám byla zima, v obrovském obýváku je krb.
To nevydává žádný tep. Rozdělili jsme se do dvojic, abychom vyzkoušeli všechno. Pojďme se bavit jízdou na všech atrakcích. Tony začal jízdou ve zvláštní sněhové bouli. Dobře, jdeme. Tati, jaká byla jízda? Úžasné. Glenn a já jsme se rozhodli, že půjdeme na sněhovou trubku, ale nejdříve se musíme dostat nahoru. Pak jsme jeli lanovkou nahoru. Je to zvláštní pocit, když lyžujete uprostřed pouště. Je to fakt divné, pravda. Jdu první. Po málem srážce s lidmi a koulovačce jsme strašně promrzli a šli si dát pizzu a horký čaj do příjemné kavárny. Jsme v ledové kavárně a je tu opravdu zima. Ale je to opravdu zajímavé a zvláštní, že je tu všechno vyrobené z ledu a jsou tu všelijaké ledové sochy. Toto je nejpodivnější místo, kde jsme kdy jedli. A je opravdu divné snažit se zahřát v pěkné kavárně. Nakonec nám přinesli naši pizzu. Hurá! Jednu s ananasem. Mamma mia. Myslím, že to nazvu a vykřiknu Mamma mia. Je to tak zvláštní jíst horkou pizzu v ledové jeskyni. Co je ještě divnější, je to, že jsme na poušti. Teď je čas na náš další podivný hotel. Jdeme z chladného lyžařského střediska do středu pouště. Budeme bydlet v malých domech úplně pohřbených v písku. Dokonce mít kolem nás chodící zvířata a hady. Nic než poušť kolem nás. Kam jsi mě vzal? Po hotelu v lyžařském středisku byl tento hotel v poušti úplně divný. Jo, je to úplně šílený. Je to úplně pokrytý pískem. Je to doslova dům postavený v písku. Když jsem tam mrznul, teď se vařím. Takže strávíme noc v těchto podivných zakopaných domech s jednou ložnicí a koupelnou. Mimochodem, zrcadlo je tu umístěno na opravdu zvláštním místě. Po prohlídce pokoje jsme vyrazili ven podívat se, jaké neobvyklé aktivity tu mají. Zatímco máma a já jsme jeli na velbloudu, Tony a Glenn šli jezdit na písečných dunách. To je šílené. Včera jsme lyžovali a teď doslova sjíždíme písečné duny. Sjíždím písečné duny. Bylo neobvyklé jezdit jeden den na sněhu a druhý den na písku. Ach, tohle je ta nejúžasnější věc, kde máme trampolínu. Také jsme potkali pár podivných lidí v kostýmech. Ice Blast ready for the dawn! Jak padla noc, šli jsme se podívat na večerní ohňovou show. Jak se nebojí, že si spálí vlasy? Po večeři jsme potkali jestřába, proletěl nám rukama, ale to nebylo všechno. O pár hodin později jsme se chystali na let horkovzdušným balónem. Podívej, jak je velký. Můžeš tomu uvěřit, že to vyletí do výšky 120 metrů. Je to tak obrovské, že ho muselo přidržet auto, aby neodletělo. Vlezli jsme do koše. Mami, bojíš se? Úplně. Tvůj sen se konečně stává skutečností. Pojďme. Je tu opravdu horko. Když jsme vzlétli, bylo to děsivé. Ale jak se dostáváme výš, výhled se stává krásnějším a krásnějším. Rozhodně unikátní zážitek. Teď navštívíme ještě podivnější hotely. Připravte se na něco úplně šíleného. Teď je čas opustit Dubaj a zamířit do Černé Hory k ještě podivnějšímu hotelu ve tvaru houby. To je nejpodivnější hotel, jaký jsme kdy viděli v našem životě. Podívej se, jak je to vysoký. Obří houba, která se skrývá mezi stromy, je náš hotel. Hádám, že je tu tolik deště, že vyrostla takhle velká. Podívejme se, co je uvnitř. Je skutečně tvarovaná jako houba. Dokonce i lampy tady vypadají jako. V kuchyni je vadná konvice, sporák a malá lednička. I když je prázdná, pochybuji, že v ní budou houby. Pane bože, jak jste se sem dostal? Páni, podívej, co jsem našel. To snad ne. Ale je to žebřík. Pojďme k tomu. Verze Sign, v druhém patře je ložnice se 2 postelemi a nějakými podivnými poklopy. Co to je? Ale ne, to není možné. Vypadá to, že odtud můžeš seskočit. Hej, Glene! Ahoj, jak to naře? Je tady strašně teplo. Rozhodli jsme se dát si horký čaj, abychom se zahřáli a odpočinuli si. A vy se připravte na další zvláštní hotel. Vyrazili jsme do Srbska. Naším dalším podivným hotelem je loď.
Budeme spát v hotelu na vodě. To je milé. Ale nejdivnější je, jak to vypadá uvnitř. Pojďme. Doufám, že tam všechno bude ze zlata. Když jsme vyšli na palubu, neviděli jsme nic vzrušujícího, tak jsme šli rovnou dolů do kajuty. Vypadá to opravdu starobyle a tak trochu strašidelně. Když jsme šli dál, přivítal nás obrovský barový pult. To je špatné. Dokonce ani světelná trubice nefunguje. Podívejme se, co nás tu ještě čeká. Zbytek lodi je prostorný salonek s pohovkami a spací kajutou. Je tu spousta podivných obrazů a soch. Je to, jako bychom byli v sále hraběte Drákuly. Doufám, že tu nejsou žádní duchové. Podívej, tamhle je loď. Dříve plula. Páni, z kterého roku to je? Před Kristem? Tady je zvon. Kdyby se něco stalo, můžeme... Ahoj, potápíme si nebo co? Tato loď se cítí opravdu stará a nebezpečná, jen doufáme, že se nepotopí zatímco spíme. Bylo to opravdu divné ubytování. Ale ten další slibuje být ještě podivnější. Jak by to mohlo být ještě podivnější? Ze Srbska jsme se vrátili do Dubaje do nejpodivnějšího hotelu tohoto videa. Budeme bydlet ve 3patrovém luxusním apartmá s vnitřním balkonem a obrovským oknem, které pokrývá celou stěnu obývacího pokoje. Jak to vůbec zavřít? Ale toto místo je 300. Ale to není ta nejúžasnější část. Pokud půjdete o jedno patro dolů, uvidíte Je to úžasné. ložnice s výhledem na obří akvárium plné ryb. Páni, Hej, jsou tam žraloci, podívej. to je nuda. Počkej, strávíme noc v akváriu. A oč zatímco koupete ryby vás pozorují. Nemohli jsme odtrhnout oči od ryb, ale podívej se na to, náš pokoj má vlastní soukromý výtah. To jsem nikdy předtím neviděl. Trvá to docela dlouho, že? Pak jsme šli dolů na večeři do podvodní restaurace s jednou michelinskou hvězdou. Tato restaurace má vlastní obří akvárium, takže jíme ryby, zatímco sledujeme ryby. Pro ty, kteří nevědí, Michelinova hvězda se uděluje nejen za chuť, ale také za kvalitu surovin, prezentaci a interiér. Jo, je to bomba. Je to hovězí. Přinesli nám další chod a nemáme tušení, co máme jíst. Možná je to jen na obdiv? Tak divné. Nelíbí se mi to. Bez chuti. Bylo těžké rozeznat jídlo od dekorace, protože všechno vypadalo opravdu zvláštně. A je ještě divnější jíst rybu, když na vás jiné ryby zírají. Šli jsme spát do hotelu, protože zítra míříme do největšího vodního parku se žraloky. Jen si dělám legraci. Ve skutečnosti je to obří akvárium, ale opravdu jsme se chystali do největšího akvaparku Jsme vedle největšího tobogánu v tomto akvaparku a má nejděsivější skluz. Chystáme se po něm sjet, že ano, Angelino? Ne, to neudělám. Lezeme na tu nejděsivější skluzavku. Jsi nervózní? Nedělám to. Ale nahoře řekli, že jediná cesta dolů je sklouznout se. Pojďme. Myslela jsem, že umřu.